Jaký by byl život bez maminky, která by nás nepohladila, nedala nám trochu citu a lásky? Myslím, že toho si musíme vážit, co nám všechno maminky dávají. My jsme si pro vás připravili průřez vývojem tance, by se to dalo nazvat, ano. A takže zahajujeme to pravděpodobně naši předchové, když měli nějakou výjimečnou událost a musí nám tady k tomu Maja písničku Mualile, ano. Jako druhé se mi velmi líbila písnička, která proběhla za celým světem od Afriky po severní státy a je to tanec na píseň Jeruzaléma. Potom vystoupí ještě děvčata Špačkovy. A to si přečtu, protože to je Mic Dance Vítkov, se jmenujou a jsou moc šikovné, protože včera získali třetí místo taneční soutěži Focus. Bylo to za Moravskoslezský kraj. Alíle, hu, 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 alíle.
Jerusalema y Kayalami. Ilondoloze uhambe nami. Zungangishilana Jerusalema y Kayalami. Ilondoloze uhambe nami. Zungangishilana dawo yami ayikholana. Buso wami awukholana. Ilondoloze uhambe nami dawo yami ayikholana.
od nás si převzali to, co my jsme vám ukázali a budeme rádi, když se uvidíme na jiných vystoupeních nebo když třeba někde z vašich příbuzných k nám přijde tančit. Moc vám děkujeme.